Vítám vás při sledování pořadu Keci páry telecí. Společnost NEI.cz SRO oznamuje, že v pondělí 14. listopadu 2016 dojde ke změně ve struktuře a počtu digitálních programů DVB-T v síti místní kabelové televize. Důvodem je skutečnost, že 15. listopadu 2016 bude ukončeno vysílání všech satelitních televizních programů České televize a programů Nova a Prima ve standardním SD rozlišení. Ukončení vysílání programů ve standardním rozlišení nelze ovlivnit. Nově tak přibydou některé stávající programy v HD kvalitě, současně ale bude ukončeno vysílání programu Schlager a ČTD Art v analogovém formátu. Pro další příjem všech digitálních programů si budete muset přeladit váš televizní přijímač nebo set-top box. V případě problému s přeladěním vaší televize kontaktujte prosím zákaznické středisko NEI.cz v Liberci. V lednu 2017 zahájí svůj provoz zubní ordinace v Jiřetíně. Stomatolog, který zde bude provozovat, bude nabírat zcela novou klientelu. Klienti se u něho mohou registrovat od 15. prosince 2016. V tento den také bude zveřejněn kontakt, prostřednictvím kterého budete možné registraci provést. Základní umělecká škola vyzývá rodiče, aby nenechali své hudebně talentované děti zahálet. Nebojte se je proto převést do pobočky základní umělecké školy, kde se jim budou učitelé v přípravné hudební výchově věnovat tak, aby rozpoznali jejich případný talent pro hru na klavír, kytaru, dechové nástroje či tanec. Roční školné činí jen 1000 korun a dítě se po roce přípravy může rozhodnout, na jakém hudebním nástroji se bude dále zdokonalovat. Schůzku k ověření nadání si můžete dohodnout s panem Milanem Adamským na telefonním čísle 607 107 230. Kanceláři obecního úřadu je možné zakoupit předprodej vstupenky na sousedský bál, který obec Jiřetín pořádá 25. listopadu 2016 v kulturním domě. Cena vstupenky je 100 korun.